Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a já vás vítám na mé farmě Hey Baileron, Krobotova farma hovězí. Máme září, já jsem se docela posunul v čase, udělal jsem nějakou sklizeň, nabral jsem nějaký plodiny, utratil jsem peníze, dneska budeme další peníze získávat, možná budeme i utrácet a pomaličku se budeme chystat na sklizeň té cukrové třtiny a té slunečnice, což jsou nový plodiny, které jsem si na svoje pole pořídil. Takže hele, dneska, jak jsem říkal, to bude takový mezistupeň mezi před tím sklizením té k cukrové třtiny a té slunečnice. Pokud ještě nejste u nás na Discordu, tak budu rád, když se připojíte na Discordový server kanálu Krobot. Odkaz je v popisku pod videem a v popisku pod videem získáte i zajímavé odkaz nebo získáte odkazy na zajímavá moje zajímavá videa ke hře Farming Simulator. Tak, jedna věc, kterou začneme dělat, tak je tady to hnojení na poli číslo 37. Brigádník nám to pěkně udělá, což je v pohodě. Další věc, kterou chceme udělat, tak budeme krmit krávy. Musíme se o ně trošičku postarat, protože už nám tady dochází to žrádlo, máme tady hodně močůvky, takže močůvku budeme odčerpávat na to hnojení a my si vytvoříme směsnou krmnou dávku. Tak a další věc, která ještě udělám předtím, než se pustím do té směsné krmné dávky, tak sice na poli číslo 36 mám už opět vyrostlou trávu, což je prostě neskutečný, takže tu si dáme pěkně sekat a taky se o ní postaráme. Tak, takže ty dojeď na pole číslo 36. No a jak jsem říkal, já jsem si za kamerou teďka proběhl asi 3-4 měsíce a ty bláho, pěkně se mě dařilo. Můj obilný mlýn je úplně plný, 178 000 litrů ječmene, pšenice 52 000, oves 20, takže tady to funguje úplně na plný pecky, chleba děláme, mám ho tady plno. Dneska budeme prodávat tady ty mlíka a sejry budeme prodávat, protože když se podíváme, tak momentálně za ně není úplně špatná cena. Není možná úplně nejlepší, jo, ale 1782 u Žardény za máslo a 3480 za sejra, takže to není vůbec, ale vůbec špatný. Takže to dneska budeme prodávat a uvidíme, co budeme nakupovat. Tak, takže ty se tady chyť toho a začni sekat na prvním bodě, což máme vyřešený. A další věc, do které se pustíme, tak je samozřejmě prodej těch plodin, jak jsem říkal. Tak, pojď, kamaráde, pojď. Toč. Takže s naším Ivekem. Já jsem vlastně za, to ještě si ukážeme, já jsem vlastně za v rámci toho mezidobí, co jste tady nebyli, co já jsem si to dělal za kamerou, tak jsem prodal asi za 250 tisíc těch. Počkej, já tady najdu a já to vám to ukážu, to bude úplně nejlepší, tak. No hele, pěkně se to tam plní. Myslím si, že to mám všecko. Tak, já ho pošlu k té Žardéně. Tak, pojď kamaráde. Tady tě takhle obtočím a jeď opatrně, on má jako vždycky hrozný tendence, bacha srnky, on má velký tendence se jako vyklopit. Tak, pojďme se podívat ještě teda do toho, jak mě to jde. Já mám samozřejmě těch 250 tisíc tu půjčku, kterou jsem si vzal na nákup toho stroje na sklizeň té cukrové třtiny. V minulých měsících jsem tady v červenci utržil 230 tisíc, ty jsem ale rázem utratil hodně z velké části za opravu vozidel a dotankování, takže to byla moje velká investice a většina mých strojů je téměř úplně, to je ono, jak říkám, to je ono, toto on jako, já nevím, co dělá, blb. Pojď sem. No, tak to je taková. Takže většina mých strojů je na max upravená, dotankovaná, což je super. Furtně zbývá těch zhruba asi 98 tisíc. No a dneska ještě takových za 140 prodáme, takže budeme mít nějakých 200,
230-240 tisíc, což už by bylo na to splacení té půjčky, ale já spíš mám v plánu postavit produkční body, což by bylo, nebo továrny, a sice na tu cukrovou třtinu a na tu slunečnici, a potom až následně teda budu splácet tu půjčku, protože ten úrok 830 korun za tu půjčku je tak směšný, že zatím se o to nemusím starat. Jako ty peníze získám, jo? Z toho chleba získám jako obrovský peníze, tam to čítám, že v tom prosinci bych zase těch 300-400 tisíc za to mohl vzít. Plus, když nadělám další siláže, tak úplně na pohodu. Takže jako finančně mě to běží dobře, produkčně taky, co se mě nedostává, tak je vlastně místo. Já moc nevím, kam postavím ty nový produkční budovy. No, asi semka. Tady mě, kurňa, kdybych se tady já blbec nepostavil, nedal ty balíky té slámy, tak jsem to měl úplně vyřešený, no, jenomže, no, nedá se nic dělat. Tady mě jel natankovat, čověče, kam on jede? No, nevadí, myslím si, že jede dobře, on ví, kam má jet. Tak, tady vysypeme tady toto. Tak dozadu, jo, jede tankovat močivku, takže mu asi v rámci toho postříku došla. Tak, tady si to vždycky takhle dám. Tak, to máme, můžeš jít dom. Mrknem se, co se děje, ten to pěkně seká tu trávu, to je výborný, a chce se podívat na to Iveco, jasám, takže tady už budem prodávat. No a co by se mohl nakoupit? No, v akci nic nemají, toto já nepotřebuju, to mám, obračečku taky ne, adapter na řezačku taky ne, já vlastně nevím, jestli potřebuju tady toto. Jo, chápu to, že to jede za tou sklízečkou té cukrové třtiny, ale vlastně nevím, proč bych toto jako kupoval. Takže to není to, co bych já potřeboval, a potřebuju samozřejmě ty produkční budovy, produkce, továrny, a sice tady toto, cukrovar. Kolik stojí? 80 tisíc, to je docela hodně. A cukrovár, hodila by se mě továrna na ty obiloviny, což by bylo taky fajn. A potřebuji tu lisovnu oleje. No, to jsou veliké fabriky. No, ale já to prostě potřebuji, takže to musím nějakým způsobem jako pořídit. No, dívej se, teďka když prodáme tady toto, tak kolik z toho budeme mít? No, hele, 172 jen to hvízne. Tak, zajeď na sírárnu. Tak, takže to máme. A já to tady jenom omrknu, co se děje. Jasán, tento tady ještě... Jo, ten je v pohodě. Tento je taky v pohodě, takže tebe pustíme. Ne, počkej. A tady jsem ještě udělal jednu chybičku. A sice potřebuju tady dosypat... Ano, to seno... Odepni se, zaparkuj si. No a musím taky udělat teda to žrádlo, nebo tu směsnou krmnou dávku pro ty krávy, tyjo. Děláme tady plno jiných věcí a k tomuto jsem se ještě nedostal. No a budem samozřejmě stavět. Prodáme ještě jednu várku těch sejrů a másel. A někde budu muset postavit ten... Ritz do brku! Teď jsem se tady zamyslel. Jasán, já jsem blb. Tak teď jsem se teda dostal do nepříjemné situace. Doch, podaří se mě to všecko vysypat tady. Sakrišť.
Já jsem se tam tak zakecal. No, dal jsem tam to... Ježišmarja, teď už to tady nevysypávej. Tak to bylo dobrý. Nepříjemné, opravdu nepříjemné. Tak, hodíme tam teda nějakou slámu, teď si to budu muset sledovat teda. Teď to budu muset sledovat, sakryš, to jsem... Tak. Tak. Tak, ještě trošku. Tak, dobrý. A teď teda musím jako nabrat strašně moc té tohoto, ale... Plně si nejsou jistý. No, hele. Tak, tady mě to vypadlo, takže tady musím něco vyhodit. Ještě trošku. Teď bych tady potřeboval nabrat. Tak ještě budu muset vyhazovat. To je dobrý, že z toho je to seno, takže... Tak, toto mám vyhozený a teďka bych měl 3% nabrat. A tím bych se měl dostat teda na nulu. Sakryš, to jsem si to zkomplikoval jako hrom. Já jsem tam čuměl po vejrech, já nevím, co jsem dělal. A ještě to není, čověče. Tak ještě vyhodit trošku. Tak. Počkej. Tak, teď. Hotovo. A teď to naberu, protože to je samozřejmě to seno. Tak, už toho máme směsnou krmnou dávku, no ale to byl teda průšvih. Tak, já čuju, že to Iveco se nám zase někde ty brďo vykotilo. Schválně se na to půjdu podívat. Já to vidím, že ten leží někde zase ty brďo na boku. Nebo necinklo mě, že by přijel na sírárnu, takže... Jo, je tady, tak jsem akorát nezaregistroval, že přijel na sírárnu. Tak. Ty pojedeš potom samozřejmě k žardence zase. Tak. Tak, to bychom měli. Tady naložíme. Tak, zariglujem to. A jedem. Jo, tady trošku vytočím, on by zase měl tady nějak... jo, to je ono, přesně. On by měl tady zase nějaký čafry. Jo, ještě, že jsem to... Tak, jdeš? Jo, v pohodě, tak. Tento je hotovej. Skvělý, takže toto máme... No ta pH je dobrá, jako jak dobrá, proč není skvělá nebo výborná, když jsi to teďka dodělal, ne? To jako nechápu. No dusík. Hele, není mi to jasný teda, jako jo, vůbec.
Není mě to vůbec jasný. No, nevadí, nevadí, nevadí. Ty jedeš dom. Tady uděláme pro krávy ještě jednu várku, to je směsné krmné dávky. Jasán, to se ještě... pozor, to se ještě hodí. Tak, tady to mám naházený na té zemi. Tak. Hlavně si to teď musím pohlídat, ať tam nedám víc, než tam potřebuju. Takže potřebuji tam nějakých... Tak, to je ono, 6 táců. Tak. Tak, teďka vezmeme seno. Toho tam dám 5000, takže do nějakých 12500, 12700. Pozor! Tak, 12 500, 12 700. Já jsem... někde mám trošku problémy. Ale toto by nemělo být nějakej nic zásadního. Tak, ten je tam na té močůvce. Takže ho tady pěkně dotankujem, tu močůvku. Tak, pěkně. A už toho máme směsnou krmnou dávku, úplně na pohodu, tak. Tak, zajeď dopředu, věď tam, vysypím to tam, což bude super. Že kravky mají všecko úplně. Počkáme, ještě to tam vysype, vypneme stroj a půjdeme se podívat na to Iveco, protože si myslím, že podle mě už tam musí mít odvezené ty sejry, už musí být na Žardéně, jestli se teda někde nevykotil, což je dost možný, protože podle mě už tam jinak musel být. To je zas blb, tyjo. Úplně vidím, tak. No já jsem ti to říkal, že on je tady Vito. Že on je tady... Kam jedeš? To by mě zajímalo, kam jede. To je blbšoun. Hele, tak necháme ho, to je jedno. On tam dojede. Tak, já udělám jinou věc a sice vezmu... Projedeš to, jo. Vezmu list na balíky a tam, jak na tom poli číslo 36, kde mě ten... Jo, počkej, já tady mám balíkovačku. Tak to jo, potom, tebe můžu poslat, teda, OK, tak pošlu tě na vrátnici, šups. A já mám tady list připravený, což je skvělý. Tak pojď. Tak, co ty máš načtený za program, takže tobě budu muset potom načíst ten správný program a začneme pomaličku lisovat ty balíky na poli číslo 36, tak. Jo, tak to jedu přesně akorát tak včas. Tak a dáme si to. Tak, načteme si tady ten program, což je pole číslo 36, vymazat aktuální, nahrát toto, aktivovat. Tak, a začneme na nejbližším bodě. Já vždycky musím začít takhle. Tak, a jeď.
Na prvním, jo, na nejbližším asi byl. Tak, dobře, to máme, takže tento tady, nekecej, zrovna jsi měl to štěstí a tento jede. Tak, takže tady budeme prodávat další várku. Mně by se hodila ještě jedna sírárna, mlíka. Ne, to nepotřebuju. Kecám. Mně se sice toho mlíka mám ho hodně, ale já ho budu používat na výrobu těch dortů, takže nepotřebuju další mlíkárnu a sírárnu. Za rok prodám asi za 150 tisíc sejra a másla, protože jsem ho 70 dál, no, takže za necelých 150 tisíc, OK. Takže pojď, vysypávej. Toto už nebude za 70 úplných, tak seš tady, rozumím. 56, no. Takže mám 230 tisíc. Což už by bylo téměř na splacení té půjčky, ale jak jsem říkal, já bych potřeboval spíš jako stavět. No, tak a když tady vezmu toto, tak nevím vůbec kam, čověče. Vůbec nevím. Tady bych mohl postavět. Tady bych mohl, čověče. Pozor. Bacha na Karla Vlacha. Tak, produkce, továrny. Toto je továrna na obiloviny, to nechci. Cukrovár. A toto je lisovna oleje. Jak se to... Takže tady by mohla být klidně úplně na pohodu ta lisovna oleje. Mhm. A tady vedle toho bych mohl mít klidně ten cukrovár. Budu si tady muset potom vyřešit tady toto, že tady o to polo se budu starat. Tady odsáto, hele. Jo, přesně vím, jak to udělám. Tady toto vykácím. Toto vykácím, tyto pole spojím. To až budu dělat až příští rok. Nebo příští měsíc, až toto sklidím. Toto vykácím. Tyto stromy taky vykácím. Nebo tady něco, abych tady mohl pěkně najíždět. Výždět. Jasán. A semka si postavím ty svoje nové produkční budovy.
Tak a měli bychom mít cukrovat ty brďo hotovej, ono to teda nebylo tak jednoduché, jak jsem si představoval. Ale tady je teda věc, takže tady má budeme vyjíždět, tady budeme asi vysypávat jednotlivý komodity a nevím, kde je tady, nevím, kde se to tady zapíná. A tady, jo, tady už jsem to viděl, tak. Tak, takže co tady máme? Dvě cukrové řepy je jeden cukr, dvě cukrové třtiny jsou jeden cukr a odřezky. Super. 12 000 cyklů za měsíc. 12 000 cyklů za měsíc, to znamená za měsíc vyrobím 12 000 cukrové řepy. Cukru, pardon. A kam to můžu posílat? Jasně, můžu to posílat jakoby... Ne, ne, tady to nevidím, kam to můžu posílat, kecám. Tady to můžu... Jo. Jo. Takhle. Cukrová řepa, cukr, odřezek cukrové řepy a ještě cukrová třtina, cukr. Takhle, já jsem se na to špatně díval. Kecal jsem, pozor. Tak odřezkuj, aha, už tomu rozumím, jasně, jsem v obraze, výborný, skvělý. Tak, takže tady má to potom budeme odvážet, takže tady se nám to bude skladovat. A toto asi nebudu, a možná budu používat tady tyto vrata, jo. Takže mám tady jeden výjezd, mám tady potom ještě třetí vrata, ale ty nebudu jako vůbec používat. Hele, jako nevypadá to vůbec špatně, jo, co si budem povídat, jo. Nebylo tady místo i pro tu lisovnu to ještě budu muset nějak jako pořešit, zatím nevím momentálně kde. A na to prostě nemám místo. Ale toto mně přijde jako fajnový, hele. Fakt, že jako fajnový, dobrý, uvidím, ještě se nad tím zamyslím, jestli se tam něco nebude dát zlepšit. Musím si taky vyzkoušet, jak se tam bude jezdit. Takže to pojďme hnedka na to. Pojďme hnedka vyzkoušet ještě, jak se teda bude jezdit, jak to tam budu objíždět, vykládat a nakládat. Ale nemyslím si, že by to měl být nějaký zásadní problém. Já ani nevím vlastně, s tím tam budu jezdit, ale předpokládám, že tady s tímto. No nájezd je jasný, jo. Nájezd ten tam bude vždycky muset být tady z této strany. Tak pojďme se na to hnedka vrhnout. Cukrovár, ty bláho, no, tak už jsme velká firma, když vlastníme i cukrovár. Tak, pojď. Místa tam není úplně teda jakože přehršlé, ale myslím si, že se s tím nějak popasujem. Takže ještě musím někde postavit tu lisovnu oleje. To nevím zatím vůbec kde. Tak jestli web... Hele, musím popřemýšlet, jo. Tak, pojďme tady. Takže tady odsud bude vjezd takhle, to je jasný. Já jsem totiž se nebyl schopen zbavit tady těch stromů, proto jsem to tak musel udělat jako na hulváta, jo. Ale tady teda to bude muset být takhle, jasný. Tam se bude muset udělat nájezd. Jasán. Tak, tady to vyložíme. Což je super. A otočka. Jo. Úplně na pohodu. Jasán. A vyjedeme. Jo. Tak to je na pohodičku. Můžu si tam udělat vlastně už teďka i cestu. Proč ne? Pojďme se na to mrknout. Tak. Tak. Takže bude to vedlejška. Jo, a tam budu muset... Pozor. Jedna důležitá věc. A sice já budu muset zlikvidovat ty cesty, které tady jsou. Tady nějaký samozřejmě byly. Tak počkej, napřed. Postavím ty nový. Tak. Takhle. Tak. Tady dáme bod. Cukr. Vykládka. Jasně. Tak, teď to tady budeš muset objet. Toto všecko, hele, toto vytahuju pryč.
Toto všecko zlikviduju. Tak. Ty bláho, tady jsou i nějaký body, které mě zůstaly pod tím. Toto všecko vymažu. Toto též. Tak toto všecko vymazávám. Tam budu muset udělat jinak. Tak a výjezd bude prostě taky. Tak počkej. Tak. Toto vymazat. Tak. Tak, tady toto vymazávám taky. Tak, toto sem, takhle, jasan. Toto vymazat. Tady ta otočka, tady byla kdysi taková pěkná otočka, tak to už tady nebude. Jasan, on bude muset udělat jinak, jinde tu otočku. Tak, toto je jasný. Tak, toto připojíme na toto, toto připojíme na toto. To je jasný. A tady tento bod připojíme. Hele, tady to musím udělat takhle. Tento bod chci připojit na toto. Jdu se podívat, jak to tam funguje, ty cesty u toho cukrovaru. Farmtech stojí dobře, to chápu. Jo, takže to je v pohodě. A já se potřebuji podívat, jak je to tady s tím cukrovarem. Počkej, mohl bych... Podle mě to tam musí být... Není to tam napojený, ne. Musím to tady napojit ještě. Tak, pojď, kamaráde. Tak. Tak, a teďka bych tady teda mohl dát cukrovar vykládka, jo, úplně bez problému. Tak, pojďme se podívat, jak nám pojede teda traktor na cukrovar vykládku. Jasán. A teďka ho pošleme na vrátnici. Tak a tebe chci teďka poslat na ten cukrovar vykládku. A podíváme se, jak ty tam pojedeš. Protože mi tam samozřejmě jako hlavně budeme jezdit tady s těma velkýma vlečkama. Tady mě se neodbočuje doleva. Teď jsem zvědavý, kudy ty tam jako pojedeš. To jsem teda hodně, hodně zvědavý, čověče. Ty mě jedeš jako tankovat nebo něco takového? Jo, dílna, já jsem blbec. Tak jsem se překlikl trošku. Já jsem si říkal, že kam on jede. Tak, teď doleva, jasný. Teď to bude zatáčet doprava. Budeš to brát úplně. Jo, a teď doleva. Tady se dá odbočit doleva na této cestě. Nejsou si jako jistý. Jo, dá. Tak teď jsem zvědavej, kudy pojedeš. Tam mě jedete na tu vrátnici. Jo, v pohodě, takže ty jedeš dobře. Takhle jsem si myslel, že teda pojedeš. Což je super, ten je na té vrátnici. Já to musím mít pro ten příští měsíc jako připravený, že jo? Protože budem vozit věci do cukrovaru. Tak ať se tam dostaneme.
No a teď to začne. Tak a teď? Jo, úplně na pohodu. Úplně na pohodu. Úplně na pohodičku. Tam vjede. Bez problému. Tak a teďka jeď dom. Jak se tady vytočí. Jo, zase. Není žádný problém. Vůbec žádný problém. Tady se teda budeš otáčet jak? Jo, taky. Taky to dává. Jo, dobrý, dává to dobře. Dává to dobře, takže cukrovar máme vyřešený. Jo, tak to je skvělý, hele. To je skvělý. To je skvělý, tak. Já ještě jednou vjedu do toho... Počkej, teď jsem... Mohl jsem tam vjet tady tímto, cukrovar. Ne. To jsem taky nechtěl. Tak. Tak, tímto. Ještě jednou dáme cukrovar vykládka. No hele, já si to tady pěkně dostavím ještě ty cesty, ať mě to tam pěkně najíždí, ať to tam má dostatek místa při tom vjezdu. Cukrovar máme hotový, takže v té příští epizodě se prostě pustíme do sklizně té cukrové třtiny. Což nikdy jsem to nedělal, takže doufám, že to půjde, že to bude v pohodě. Máme další produkční bod v rámci naší firmy. Našeho, hele, já nevím, jak bych to nazval, člověče, mohl bych tomu dát nějaký název, ale zatím to nebudu řešit, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a budu se těšit u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Zatím, čau.